Ahoj děti, strana nadepsaná O, plný kruh, je zakončena čtvrtým cvičením. Jaké je zde zadání? Ano, přečti sloupce. Cvičení si připravíme, tady je rychlostí nula. Výborně, čteme společně, ano. O. O. -la. Dohromady čteme. L Lo. Malo. So. La. So. So. maso. Výborně. A slova ještě jednou procvičíme tady pomocí motýlů. Takže nejdřív tady je samotná kytička. O la. Malo. Výborně. lasso. maso. Já si myslím, že cvičení je připraveno, takže přerušte video a sloupečky přečtěte samostatně. Jednou a možná, že i víckrát. A potom se vraťte, ještě budeme číst společně. Děkuji. Tak pro kontrolu ještě společné čtení. Všichni. O. Ola. Lo. malo, So. Laso. So. Maso. Výborně. A ono se to dá číst ještě lépe. Zkusíme slova s dupnutím na první slabiku. Tak. Ola. Málo. Laso. Maso. Ano, dupnete hlasem na první slabiku. Výborně. Tak fajn, jestli vám jde i tohle tak jste fakt už dobrý čtenáři.